Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z u dalšího dílu z This War of Mine. Začínáme 15. den a ten začal opět naším přepadením, kdy jsme dostali pěkně na kokos a sebrali nám docela dost podstatných věcí. Bruno byl opět zraněn, což je bombastický, protože už nemáme žádný bandáže a bude se muset lehnout a nějak se vyspinkat na to. My si teda postavíme ještě tuhle tu jednu tady barikádu, která by snad měla být poslední, nevím, myslím, že už tady nic jiného takového není. Jo, jasně, to byl tak minule ten Grisha, to byl chlap, evidentně, teda aspoň Katia, která tam nebyla, tak to ví, že jo. Tak to jsem rád, že se to vyjasnilo. Dobře, no, bude docela blbý, když nám zabijou kuchaře, že jo, to bude docela hodně blbý. Kolik máme vody? 3 vody, to je krásný, takže nic. Nemáme bandáže, nemáme léky, přišli jsme i o nějaký jídlo, 5 jenom, neulovili jsme něco, neulovili, jasně, proč bychom taky něco ulovili, že bychom ještě třeba něco mohli mít. Tak, unaven, hladový a smutný. Dobře, tak. Tak jsme se nějak tak trochu opevnili, řekl bych. Kolik máme ještě těch komponentů? Máme 20, dřeva máme zase už jenom 7. No, to je prostě paráda, protože, nevím, no. To se 10 komponentů a 8 dřeva. To bychom mohli v příštím... Ne 10 komponentů. 13. Protože si potřebuji stavit další filtr, vzhledem k tomu, že mi sebrali vodu. Ale koukám, že tady Franco, teda jestli to je fakt Franco, já už nevím. A... Dobře, tak Katia se s ním bude pokecat a uvidíme, jestli náhodou by se z toho nedalo něco vytřískat. Bandáže, super, zelenina, super, cigára, to by mohlo Brunovi trošku ulevit, jmenuje se Franco, dobře. Chlast a nějaké palivo, to je taky krásný. Voda, to je nádherný. A co my můžeme nabídnout? Kafe, vzhledem k... Počkej, jakže není... Jak to, že ho to nezajímá, když... psali, že, nebo říkali v rádiu, že to je prostě teďka super bomba. Co ta dýka? Jo, ta dýka ho zajímá, co? To si myslím, že tě zajímá, chlape. To si teda myslím. To není nic zvláštního, no dobře, no. Hele, a co teda... Jasně, to musím přidat, no, tak... Jídlo? Ne? Dobře. No, tak tu dýku jako mu nechci dávat, že jo? Já nemám moc co mu nabídnout, jako. Jedno hnojivo? Kafe? Ale kafe můžeme mít. Aha, dobře. Počkej, co jsem tam odstranil? Jo, maso. Dobře. Když odstraníme kafe, tak tomu taky nestačí. A můžeme si k tomu přidat něco obyčejného. You can have it for almost nothing. Ne, tak to už ne. Takže můžeme mít jenom... tyhle ozubený kola, myslím, že nepotřebujeme jedno, ne. A nepotřebujeme... i tohle. Dobře. Ale co potřebujeme je... A konzervu ne. Brunovi cigára a... Nám vodu. A co komponenty, co dřevo? Ne, to už ne. A, jeden komponent? A, tak jenom jeden komponent. A cukr ještě? Ne, to už taky ne.
Dobře. No, tak mu toho nabízíme docela dost teda. Ale co se dá dělat? Filtr neměl, což je škoda, takže si ho musíme vyrobit. Ale měl vodu vlastně, no ale vody potřebujeme dost. Káťa. Tak. No. Jako myslel jsem, že to přepadání je tak jednou za tři dny a ono to je pomalu každý den jako. To není moc dobrý. Tak jo. Dáme zase vodu. Máme maso? Nemáme maso. A budeme něco vařit? Jsem si chtěl kouknout na ten alkohol. Čtyři vody, čtyři cukru a jedno palivo. A tak můžeme to pak changenout, že jo? No upřímně, co potřebujeme vůbec jako postavit teďka? To je otázka. Co teďka doopravdy... Hele, už se začíná ochlazovat. Ajejej. Hele, zatopíme. Co teďka doopravdy potřebujeme? Abychom byli pořádně najezení, potřebujeme vodu. To nám dělá tohle. Abychom byli pořádně najezení, potřebujeme maso. To nám dělá tohle. Jediný co, tak nemáme kde brát, tak je ta zelenina. A tu budeme potřebovat dělat tady. Na to, abychom udělali tady zeleninu, potřebujeme upgradenout tu zahradu. A to, abychom ji mohli upgradenout, potřebujeme ještě 12 komponentů, 9 dřeva, tuhle tu jednu lampu. Ale abychom tu lampu postavili, tak předpokládám, že potřebujeme upgradeovat tohle. A na to, abychom to upgradeovali, potřebujeme 12 komponentů a 9 dřeva. To jsme pěkně v háji, co? Dobře. Teďka cíl 12 komponentů, 9 dřeva. Jdeme zase do toho squatu. Nemůžeme si vydobit tu pilku. Víš, tu pilku... Do háje, nemůžeme si vyrobit pilku. Pilku si můžeme vyrobit, až si to upgradeneme, že jo? A na upgradenutí potřebuje 12 komponentů a 9 dřeva. To je super. A budeme potřebovat taky spousta těchto z těch ještě. Tak to je paráda. No. Tak dobře. No tak se tam vrátíme asi, ne? Do squatu. Jo, teď jsem to celý zabarikádoval, hele chlape. Jedna díra zabarikádovaná, druhá díra zabarikádovaná a třetí díra zabarikádovaná. Já nevím, co ještě víc je třeba tady zabarikádovat. Jako jestli to okno, tohle, tohle, nebo netuším. Dobře, uvidíme. Konec dne. Půjdem scavengeovat, ale nevím vůbec kam. Hladovej, zraněný, v depresi. Hladová, lehce zraděná, v depresi. Hladový, lehce nemocný, smutný, unavený. Wow. A všichni se vyspěte, mě to jedno už. Do toho squatu? Tam jsem byl teďka asi 100krát, no tak... Hele, nějaký léky tady ještě jsou, že bychom... Jo, to už by mělo být taky prázdný, takže tam by zase mělo něco být, nebo zase bychom tam mohli zajít. Dobře, tak jdeme zase na to staveniště. Jediný pak zbývá nemocnice, že jo? Nestalo se něco v nemocnici. Co hotel? Hotel, caution advised. Hotel, tady, caution advised. Proč se to nepřepne na hotel, když klikám na hotel? Screams a sometimes. Jasně, držet se dál. Supermarket. No, ne, jdeme na tu stavbu. Jdeme na stavbu. Nic si brát nebudeme, jdeme. Musíme ale rychle, protože to vlastně se musí celý obejít. Tak pojď.
Já mám takový pocit, že tam nikdo není ani. Pojďme dolů. Ale to, co tam je? Tam bude krysa, ne nějaká. A jasně. Krysa tady je. Jo, tohle z toho. No, já potřebuji fakt tu pilku teda. Pilku potřebuji už kvůli třem místům, takže ona se pomalu, ale jistě z ní stává priorita, protože mám takový pocit, že zatím vlastně v tom, co se skrývá za pilkou, najdeme docela zajímavé věci. Ale jako docela hodně asi zajímavé věci. Pojď. Nahoru. Tady jsme se to snažili vyhrabat. Tam něco bylo, tam asi nic nebylo, že jo? Tam to je zablokovaný. Jo, nahoru. Pojďme nahoru. To je zavřený. Škoda, že nemáme šperhák. Tady nic není. Nemůžeš jít nahoru? Nemůže jít nahoru. Nahoru může jít tudy má, aha. Takže dolů. Co tady máme? No, paráda, co je tohle? Jo, ingredience pro léky, dobře. Nebo na léky. Prostě plazíš pomalu. No, to je teda nic moc. Já jsem měl jít zase do toho squatu. To by bylo lepší. Ale říkal jsem si, že už je to nuda, že jsem tam byl dvakrát nebo třikrát snad už. No, aspoň něco. To je nahoru, co? Jo, vidíš to? Jo, vidíš to? My můžeme jít takhle. Aha, my to nemusíme obcházet úplně hore, my to můžeme vzít tudyma. Dobře. To je dobrý vidět. Co tady? Ale tam je nějaká skříňka. To bude zavřený určitě. No jasně. Do háje. Pojď, jdeme dolů. Tady něco je ještě. No. Paráda. Co nepotřebujeme? Bylinky. Cukr. To máme až, potřebujeme dřevo. Tak. A tohle to taky nebudeme potřebovat a uvidíme. Záleží, jestli ještě něco najdeme. Zatím to vypadá, že ne. Ale možná jo, co je tohle? Blablabla, spěcháme, nemáme čas. A to je nějaká bedna. To jsme potřebovali, co jsem říkal. To budeme potřebovat, no. Budeme potřebovat. Tady jsou nějaký ty součástky pro zbraně. Tady budou, za těma mřížema, tam budou zbraně určitě nějaký. Můžeme odejít tudyma? Nemůžeme odejít tudyma, tak to jsme pěkně v háji, ale... Tečkej, tady se dá jít? Ne. Jo. Tady se dá jít. To je krásný. Tak jo, to stihnem. A je super! Super! No, ale mám takový pocit, že toho nemáme dost.
jsem to měl spočítat radši a říct, no tam už stejně ale nic nebylo, to je to, tam už stejně nic nebylo. Teďka, jestli nás někdo přepadne, tak normálně, no, teď už mám všechno zastavený, ne? Co? Co to je? Hluboký zranění, jasně, bandáže, nemáme, dobře, s Bohem, Káťo. Ukradli vodu a jídlo, no, tak to je maso. A kolik máme té vody? 10, no, to je super. Hele, Bruno, jsi ještě živej, nebo? Aha, Bruno je smrtelně zraněn a ona je... No, máme bandáž, rychle, Bruno. Rychle bandáž, Bruno, dělej! Tyhle, ten už je těžce zraněný a taky v depresi do té prostě. Myslím, že se blížíme asi ke konci našeho let's play, protože tady to začíná být docela drsný. Ale kudy se sem ještě můžou dostávat? Dva komponenty! Proč? Nic neuděláme prostě, teďka nic neuděláme. Jsme úplně v háji. A co jsou ty... Dobře, tak ještě, že si je nebere, když nemusí, to je super, protože to by bylo docela blbý. A tohle to na něj taky nebude fungovat. To by na něj možná mohlo fungovat, ne? Jo, jdi si lehnout, prosím tě, ty tady chodíš každý večer. Dobrý, jak jsem použil léky, ani nevím, jestli k něčemu byli. No dobře. Toho dřeva máme asi přesně 15, co? Ne, 18, dobře, tak si uděláme palivo. A my potřebujeme dvě paliva, takže to je taky krásný. A potřebujeme... My máme dvě paliva už, já už jsem ho udělal minule, tak to je super. Tak uděláme tu polívku. Je někdo velice hladový? Není velice hladový, všichni jsou tak nějak jakože hladový. Ulovilo se něco? Ulovilo. Káťo, hele, běž to vzít. Bruno, najes se, i když, nevím, no, jestli ho nechat jíst ještě. Někdo je u dveří, kdo pak je u dveří? Hele, můžete mi pomoct. Káťo, nechceš jít mu pomoct? Třeba to bude náhrada za někoho. Začíná nám docházet jídlo, no tak uvidíme. Jež mu otevřít, Káťo, to vypadá jako nějaký chudák tady. Sice mu teda moc... No tak dobře, tak když tě to bolí, tak si jdeš lehnout, ne? Ty jsi smrtelně raněn a ty si tam hulíš v židli na židli cigára. To by prostě člověk... Co jsi zač? Anton. Dobrý den, jmenuji se Anton, omlouvám se za vyrušení. Víte, já už nejsem tak mladý, ale upřímně nemyslím si, že bych dokázal přežít tuhle válku sám. Byli byste tak hodní a pustili byste mě dovnitř, abych mohl zůstat s vámi. Slibuji, že budu pracovat, abych vlastně si na sebe vydělal, nebo abych vám nebyl přítěží. No, tak jako proč ne, hele. Já, Bruno umře za chvilku a... Bruno umře a je to. Ale budeme potřebovat druhou postel, no. Pavle už je hodně sick, co? Tak mu dáme léky. Ale je velmi unaven. Co ty jsi, Anton? To je dobrý... A on je taky nemocný. geniální. Všichni jsou nemocní. Kolik stojí postel? Co ty? Ty jsi depresi hladová. Já myslím, že by měl jíst ten, co? Pavle by měl jíst. Ten vypadá teďka hodně špatně. Kolik stojí postel? To je drahý. Kolik stojí křeslo? To není moc levnější. Je by zajímalo, kolik má Anton míst v tom. Drug for more, já chci more.
Tak nic. Dobře. Jak to uděláme? Jo, hele, vem si tady polívku. Ty vypadni z té postele, jsi tady novej. A jsou tady fakt lidi na tom hůř než ty, tak mazej. A to já jenom doufám, že Anton toho má docela hodně, jako, že má velký ten, velký slot, protože tohle fakt ne. A jdeme do skvatu, protože tady asi nic nenajdeme. Dobře, nic, to je konec prostě, to nemáme co dělat, jako. Nemáme co dělat a musíme jít asi do skvatu, protože tam je spousta materiálů a hodně těch, hodně zbraní, no, materiálů potřebujeme, materiály. Anton, to je horší než Bruno. Ty bláho, já čekám na nějakýho dobrýho chlápka a já dostanu Antona s 8 místama v inventáři. Tak Káťa půjde scavengit, protože že bychom nechali Káťu, aby zabila toho Grishu. Ale možná, kdybych mu dal žrádlo, tak půjde se mnou, hele, zkusíme mu dát tohle, jestli si to vezme, jestli si to může udělat na tom vohínku tam. A při nejhorším přijdem o jedno, jako se nic neděje. No, ona je na tom taky pěkně blbě, protože zraněná. Ježiš, kdo to je? Oh, wait, tady je nějaká mrtvola. Jasně, že jsi ho našel takhle, jo. Cože? The fuck? Co se tady stalo? To je dobře kulhá teda, to je fakt dobře kulhá. Jasně. To je ten Grisha, ne? On zabil Grishu. Ty šmejde. Zabil jsi Grishu. Ten Parchan zabil Grishu. Nevěřili byste tomu? No, co si ještě vezmeme? Kolik toho máme teda? 16 a 10. Ale vyloženě nepotřebujeme. Tohle ale jo. Pryč. Ten nějaký magor zabil Grishu. No, chudák. Chtěl by to fakt zbrání, no. Jenže tahle hra jaksi nenabízí takové možnosti, protože si musíte vybrat buď jedno nebo druhý, buď... Že nejde dělat všechno najednou, no. Nebo musíte mít štěstí na tyhle ty scavenger, abyste získali potřebný materiály a mohli tak udělat víc věcí najednou, což jsem měl poměrně si myslím smůlu, no. Ale tak co se dá dělat, snad nás nikdo nepřepadl, tyjo. To už bude opravdu marný, jestli nás někdo přepadl. Co mi tam ještě zbývá pro boha? A jasně, tak Bruno už je v podstatě v háji. Ukradli zeleninu, maso, 5 vody. Paráda. Já nevím, já už na to asi nemám. Jasně, neudělali příliš škody, co? Málem zabili Bruna, nebo možná brzo umře a ukradli docela dost důležitých věcí, které jen tak nenajdeme. Wow, to je prostě špatný, no. Každopádně pro tu epizodu je to už všechno. Víc toho už nedávám, jako fakt ne. A já se s vámi rozloučím. Díky, že jste sledovali tohle video a my se zase uvidíme někdy příště. Tak čau.